Čau lidi, vítá vás tady policejní mopsík. Dneska si zahrajeme nějakou bobsled. Jsou to jako boby pro lidi, kteří neumí anglicky. A tady vidíte, jak tenhle chlap to úplně rozjel. Tak to je zajímavý, už se to vrhnem. Tak. Boost. Jedeme. Pojď to dáš a jdeme. Tak. Hej, ale Forster musíš být. A to co? Uhni. Prosím. Jo, já jí předjedu. To dám. Já to dám. Jo. Dale, lidičky. Lidičky už to bombardují, jo. Ne. Nemusíš tady stát, ne? Mám zabagovat. Počkej, hele. Ne, prosím. Se nechci bagovat. Ne. Pojď. A proč musíte stát? Proč? Komu? Jeďte. Ne. Nepadej. To dáš. Jo. Já jsem nějaký laker, lidi. Jsi takový laky, že já to ani nechápu. Počkej, ale teď to nemůžu pokazit, protože jako ne, danger drop, jak jako danger drop. Slowdown, jak jako slowdown. Kamo. Jo, už vidím, Jo. Ne, nestůj tady, ty chlape. Nechlape. Ono. Já mám vypal. Stoj. Jdeš. Jedeme, počkej. Počkej, já to mám nic nevím, hej, ale jako jede to. Co rychle, já dám jako nějaký banán. Jedu. Slowdown, jako slowdown. Danger, bro. Ne, prosím. Jo, pa zastavu co nejvíc. Oh my gosh. To je stres. Tak je to v pohodě. Tady. Až vyjedu ven. Co jsem přesně čekal. Ne. Prosím. Please. Jo. Promiň, holka. Proč se tam zasekla chudníka? Počkej. Tady je to trošku rozbitý. Ale to nevadí. To dáme lidi. Ne, get out. So lehko. Ne. Ohni, neprosím. Já jsem to aktivoval. Jedu. Možná bych je měl chvíli nechat, že oni odjedou. Ještě jdu pryč daleko, tak a už jedu. Break. Super. Tak jsme to zachránili.
Nestůjte tady. Nemusíte, ne? Počkám. Jejte už. To bylo zaplešené. No. Kde je vůbec konec? Tady asi není konec, co? Kde ten druhý? Ten tady se SpongeBobama, bro. Se SpongeBobama. Jo, teď jsem to včel. Oh no, to tak bombardit. Ale zase tak zpomalit. No, tak to teda hezky vypadlo, no. To byl, kámo, to byl hrajíčkuje. Kámo, to Borka. Chudák Borka. Ona jela tak daleko dojela, ale umřela. Wow. No, tak to bylo docela... Ne, tak to už nejsem super. No. Brzdi. Ty to úplně rozbombardi. A ty úplně zpomal. Tak. Zastav. Stůj. Yes. Na. Oh. Stůj. Ne, stůj. Ale musíš stát, ale... Jo, tak nemusíš. Teď musíš. Trošku zrychle. A teď tady bude prudký. To je vlastně věru. Srdce. Ne, mamacita. Flip. Tak turn. Tak kom tady celé to trošku velký, no. Kámo, my jsme to dělali. Co? Lidi, my jsme to dělali. Já mám 57K.